Pragovka si připisuje první pětku, do brankoviště se dostal hráč číslo 2, Michal Novák. Ne, vždycky mám takový ty, když si to celé odpočíne. No, to asi jo, no. Domácí tým bude teď 10 minut po oslabení. Žlutou kartu dostal Radim Backa. To teda. Příčany srovnávají krok, pokládají pětku a pokud teď i prokopnou, tak bude stav 7-7. Zumuješ, kdo to je? 5 minut před koncem prvního poločasu dostala Pragovka příležitost zahrát trestný kop. Odvážná volba hrát out a poté se pokusit o pětku se vyplatila. U protlačované míči se do pětkoviště dostal Dan Hošek. Druhou pětku v tomto utkání pokládá Dan Hošek. Máme tedy čtvrtou pětku Prahy. Na původní výzvu je to Tomáš Vort. Přížem tomu Petra Číška se chvíli dostal opět Tomáš Vort a pokládá svoji druhou pětku utkání. Pragovka vede 31-7. Poslední podzimní extraligové utkání se hraje Praga. Sparty a to
Jelikož jsou to oba týmy s nejlepšími výsledky na tomto podzimu, bude se jednat o přímý souboj o krále podzimu, takže určitě přijďte podpořit Pragovku. Budeme to potřebovat. Jinak v utkání se skončí podzimní část extraligy, ovšem na podzim se ještě budou hrát další kola jarní části. Na Pragovku uvidíme ještě dvou kolek listopadu. Sledujte naše stránky a dozvíte se, kdy přijít. Můžeme vyhlásit soutěž o nejlepšího hráče utkání, kterým byl vyhlášen levý rváček Prahy Dan Pošek. Já si dneska vzal 2 pětky, získal spoustu metrů pro svůj tým a rovněž určitý v obraně. A teď ještě nakonec krátký rozhovor s mužem dnešního utkání s Danem Poškem. Danek, se dneska hrál. To početí do podzimu, všechny neuvěřitelný, ale prostě... Ano, Dan je úplně čistý. Každopádně gratulujeme, že jsi poznal poslední třetí poločas. Díky. Vidíme, jak bude vypadat dohrávka dalších 2-3 utkání do konce roku. Samozřejmě si to máme zase zkrátit hráčema, kde je to schválíme, takže můžeme pár kudiček, který jsme viděli. Do dnešního utkání vystupovala trošku netradiční základní sestava. Co taky bylo? No, my jsme se rozhodli, že začneme jinak než minule, protože kluci hrajou velmi dobře a zasloužili si určitě hrát základu. OK, díky za rozhovor, hodně štěstí dalšího utkání proti Spartě. Já?